Čau, já zítám u nového videa a tentokrát to bude Bughol a Wrap-up za měsíc listopad a prosinec. Bude to poslední Bughol a Wrap-up za rok 2020. Potom bych to chtěl v roce 2021 v tomhle roce natáčet trošičku jiným způsobem, který podle mě bude lepší. Bude to prostě jenom formát přečteno, protože mi přijde zbytečně zdlouhavé vám tady ukazovat i knížky, které jsem si koupil, když stejně to všichni lidi vidí na mém Instagramu, takže pokud chcete vidět moje knižní novinky, tak mě tam můžete sledovat, protože mně přijde zbytečné to ukazovat tam a potom ještě tady, takže tady budu jenom ukazovat to přečteno. Každopádně mám nový foťák, takže já doufám, že ta kvalita jde znát. Předem si když tak omlouvám za nějaké nedostatky, kdyby to prostě nebylo kvalitní, teprve se s ním učím, takže bych to do příště se snažil vychytat. Takže tak, ještě bych chtěl jenom říct, že to nebudu brát chronologicky, protože já už prostě fakt nevím, jak jsem ty knížky dostával nebo si kupoval, jo. Takže to prostě budu ukazovat různě. Takže nejdříve klasicky na listopad Bughol. V listopadu jsem si objednal balíček z Albatros Media a jedna z těch knih byla Mlčící fontány od Ruty Šepetis, nevím teďka, jak se to vyslovuje. Každopádně neuvěřitelně se na ní těším, protože já jsem s touhle autorkou už dávno chtěl začít, konkrétně právě s knížkou V šedých tonech a Sůl moře, ale spíš V šedých tonech, která teďka vyšla nově, protože je myslím i film. To je jedno. Každopádně se na tu knížku neuvěřitelně těším. Možná se do ní pustím ještě teďka v lednu, protože zní fakt zajímavě, má nádhernou obálku, má krátké kapitoly, což mě samozřejmě láká. A je to Madrid roku 1957, Španělsko pod nadvládou diktátora Franka. A jo, myslím si, že to bude skvělý. Jinak je to humbug typ Ola alias No Free Usernames z Humbug týmu. Dále jsem tam měl knížku Noci běsů od Kateřiny Šardické, taky nádherná obálka. A já jsem si tuhle knížku pořídil hlavně kvůli té anotaci. Wow! Což je jako pochopitelné, jo, jako to není žádná novinka. Spíš jenom jsem chtěl říct, že já mám rád prostě tady ty trošičku divné věci, tajemné, tajuplné mystery a tak, takže se na tohle z toho taky moc těším, samozřejmě jakože já nevím, kdy se do toho pustím, protože já u všech knížkách řeknu, že se na ně těším, ale tak to je pochopitelné, že jo. Kniha má i myslím jenom dvě ilustrace, jakože jenom dvě, a jedna je hnedka na začátku a druhá je na konci a já doufám, že to vidíte, protože já na tom foťáku nemám výklopní displej, jo, takže já se nevidím, takže to pak uvidím až na počítači, takže já doufám, že to je všechno OK, no. Snad jo. Myslím si, že všichni o téhle té knížce víte, že jste ji aspoň zaznamenali i autorku, protože napsala Zmizení Sáry Lindertové, což je, což jako ta knížka vyhrála ocenění Hvězda Inkoustu, myslím, že se tak jmenuje, což pořádá Fragment. Takže, tak a tohle je právě autorky druhá knížka. Já jsem Sáru Lindertovou nečetl, nemám ji doma, tahle ta mě zaujala více a jestli se mi bude líbit, tak se určitě pustím i do té Sáry. Potom aj, jak jsem aj říkal, že jsem si teda já objednal něco z toho Albatros Media, tak aj Mamka, a to byly filmové vydání Bábovek a potom myslím knížka Zůstaň se mnou, ale teď si vůbec nejsem jistý, jestli to říkám dobře, jestli si to nepletu s nějakou jinou knížkou. Nevadí. Bábovky, to vím určitě, jo, filmová obálka, takže tak. Potom mi přišel balíček z nakladatelství Schulz Schwarz a měl jsem tam knížku s úsměvem od Jiřího Žáčka s ilustracemi Adolfa Borna. Je to roztomilá knížečka, já už ji mám samozřejmě přečtenou. Já jsem dostal dva výtisky a pak ještě jsem dostal knížku Poslední soud, myslím, že se to jmenovalo, protože jsem na Instagramu pořádal soutěž. Takže, tak, milé čtení, nemám asi jako takhle k tomu víc co říct. No a to je myslím z Bughola za listopad všechno, takže teďka jdeme na to přečteno, které nebude moc dlouhé, protože já jsem půl roku asi v roce 2020 moc jako nečetl. Jako četl jsem, ale ne tak moc.
jako první knížku, kterou jsem přečetl, tak to byla s úsměvem, teď jsem si vzpomněl. A jak říkám, roztomilá knížička, jsou tam různé básničky, ponaučení a jo, jako mně se to líbilo. A tuhle tu knížku napsal Jiří Žáček právě pro Adolfa Borna, který už umřel, taky napsal pro něho a jsou tam právě od Adolfa Borna ilustrace. No a jako druhou knížku, kterou jsem přečetl, tak to je Kdo chytá v síti od Mariky Pecháčkové. Má to úplně úžasný formát, jo, úplně takovej ten pružnej paperback. Ty mám rád. Myslím si, že není nikdo, kdo na to kouká, aby jako nezaznamenal ten hype a boom ohledně toho. Ale ono je dobře, že se o tom mluví a že to takhle v uvozovkách je takhle jako hodně zpropagované. Ono je to dobře, protože je to aktuální téma, které se prostě děje na tom internetu. Tady jsou rozhovory s těmi představitelkami, které hrajou v tom dokumentu. Potom tady jsou i rozhovory s těmi lidmi, kterým se tohle ve skutečnosti stalo, které se s tímhle s tím setkali, což mi přišlo jako něco, s různými psychologi, sexuologi, pedagogy a prostě spoustu dalších. Na tuhle knížku mám takovou jednu výtku. Někdy mi autorka přišla nesympatická tím, jaké otázky pokládala. Jinak knihu doporučuji, myslím si, že by si lidé měli přečíst. Každopádně se tam neuvěřitelná spousta věcí opakuje, mi přijde. Jo, kniha má 260 stran a z toho je tam něco udělané lépe, něco trošku hůř. Třeba mě neuvěřitelně zaujaly ty konverzace z těch chatů, které právě si psali ty představitelky s těmi predátory. Tak to se mi hodně líbilo. Jsou tam fotky, ilustrace. Co se týče grafické stránky, tak je tahle ta knížka skvěle provedená. Takže tak, já už ani nevím, jak jsem ji hodnotil, myslím, že 4 hvězdičkama, možná 3, 3,5 a tak no. Jinak bych chtěl moc poděkovat za tuhle knížku mega knihám, kteří mi je zaslali na recenzi. A pak jsem přečetl ještě jednu knížku a to je January a 10 000 dveří od Alix E. Herouové, dejme tomu. Tohle je fantasy, na kterou jsem se neuvěřitelně těšil, protože ten námět se mi neuvěřitelně líbil. January je stělesněním zvědavosti a v obrovském sídle bohatého pana Loka se cítí jako jedna z podivných hraček a pokladů, které zdobí jeho chodby. Oprašovaná, pečlivě udržovaná, ignorována a hlavně úplně jinde, než by měla být. Pak ale objeví podivnou knihu z vůní jiných světů, která vypráví příběhy tajných dveří, lásky, dobrodružství a nebezpečí. A s každou další stránkou se jí tyto příběhy víc a víc vplétají do života. Kniha je krásně napsaná. Ten jazyk je nádherný, autorka píše květnatě, krásně, prostě mám tam pár lepíků, protože tam jsou krásné citáty, myšlenky, věty, popisy. Prostě v tomhle se mi to neuvěřitelně líbilo. Začátek mě taky velmi bavil a potom už to šlo pomaličku z kopce, protože tam se nic nedělo. A mě to mrzelo. Jo, já jako nepotřebuju v knihách nutně akci. Třeba Snílek neznámý, tu knihu miluju tím, jak je napsaná. A tahle ta kniha je taky krásně napsaná, jenom prostě tam nebylo nic víc. Což mě trošku mrzelo. Takže jako já knihu doporučuji, mně se kniha líbila, ale čekal jsem víc, takže já jsem ji, myslím, hodnotil 3,5, 4, nějak tak. Asi tři hvězdičky bych této knižce dal. Jako musím říct, že to je moje třetí reading copy, kterou jsem si koupil na Humbooku a zase z ní nejsem nějak odvařený. Jo, protože Krutý princ, ten se mi nelíbil. Pozorovatelka, když jsem ji četl, tak se mi hodně líbila, s podstupem času si říkám, jakože jestli vyjdou další díly, tak nemám v plánu si je přečíst. A asi to mám i s knížkou January a 10 000 dveří. Tohle by teda mělo být stand alone, což jako doufám, že bude. Už jenom z toho důvodu, že jako by mě mrzelo, kdyby vydala autorka další díly a já bych si je nepřečetl, protože to nemám v plánu. Ale každopádně ono to skončilo uzavřeně. Jo, takže
snad to tak jako i bude, protože upřímně nevím, co by autorka v dalších dílech vymýšlela. Protože píše krásně, ale to je tak všechno. Jinak jako příběh a nám je taky se mi to líbilo, ale něco mi tam chybělo. Takže tak. Tak a teďka jdeme na prosinec. V prosinci jsem si taky objednal balíček z Albatrosu. Prostě slevy, jo, ale to vám hnedka objasním. Jedna z knih byla Trnitá řeč od Leigh Bardugo. Tuhle tu knížku jsem si plánoval koupit a přečíst už neuvěřitelně dlouho. Ona je nádherně graficky zpracovaná, jakože fakt nádherně. Je fakt krásná a ona tam, myslím, stála nějakých 150 ze 400. Nějak tak. Jo, prostě levná, jako fakt levná, takže jsem toho musel okamžitě využít. No a druhá knížka, z které mám neuvěřitelnou radost. Doteď jsem tak šťastný, že jsem ji v takové skvělé ceně prostě ulovil a mám ji doma, protože jsem taky o ní prostě snil, básnil a chtěl jsem ji. A to jsou Fantastická zvířata a kde je najít od Mloka Scamandra aka J.K. Rowling s ilustracemi od Olivie Lomenech Jillové. Omlouvám se, já nevím, jak se to čte. Každopádně, já už samozřejmě jako Fantastická zvířata jako mám doma, jo, v takovém tom zeleném novém vydání, ale tohle jsem prostě potřeboval. To je něco tak nádherného. Já si myslím, že spousta lidí to o mně ví, protože jako aspoň ti, kteří mě jako sledují od nějakých začátků, já prostě tady ty knížky sbírám. Já sbírám knížky Harryho Pottera. Jakože, jo, mám vyhlídnuté takové knížky, které si chci pořídit. Jednu, kterou si snad brzo objednám, protože já ji pořád vidím na jednom e-shopu a si říkám, tyjo, já ji musím mít. A hlavně už je to rok, co ji chci, protože nějak před rokem, asi touhle s tou dobou, dejme tomu, právě zveřejnili, že za rok, jakože teďka, bude vycházet. Takže já jsem se ten celý rok na ní těšil, s tím, že si ji prostě fakt koupím, ať stojí kolik chce. Je drahší, což je pochopitelné, ale prostě koupím si. Je v angličtině, možná už to někomu napovědělo, nebudu to úplně říkat, protože jestli si ji koupím, tak se úplně těším, až vám ji tady ukážu. Musím si ji pořídit, musím si udělat prostě takovou radost. Každopádně se vrátíme k této knížce. Ty ilustrace jsou prostě boží. A to, od toho se odvíjí to, že si Fantastická zvířata přečtu určitě znovu. Tady k této verzi samozřejmě. Jako ty ilustrace a ta obálka. Co jsi tam zavřel prsty? Ta obálka. Nádhera a v mojí Harry Potter poličce se krásně vnímá, takže tada. Potom jsem dostal knížku 25 tajemství Prahy. Mně se Praha neskutečně líbí. Líbí se mi její historické budovy, prostě tak, no. A tady jsou i různé fotografie a tím, že já se teďka jako chci věnovat fotografování, tak je to taková jako inspirace. Takže, tak, nevím, jestli tady tuhle tu knížku jako budu úplně číst, to nevím, možná si jako, tak jako nějakou stránku si třeba jako tak přečtu, spíš se budu kochat těmi fotografiemi, protože ty jsou prostě boží, takže, tak. No, to je myslím všechno a teďka jdeme, co jsem teda v tom prosinci přečetl, což jsou jenom dvě knížky. Jako první, Navždycky od Oli, neboli No Free Usernames, a mně se ta knížka líbila. Já jsem to upřímně nečekal, jakože tím nechci říct, že jsem si myslel, že to bude něco blbýho, to vůbec. Já jsem čekal, že to bude něco průměrného, ale mi se to fakt líbilo, jakože dost. Protože mě to úplně bodlo na ten prosinec, kdy se blížily ty Vánoce, tak jsem prostě chtěl něco tak jako pěkného, oddechového, nenáročného a to se prostě ke mně dostavilo. Jako klobouk dolů, ta grafická stránka je úžasná a
Ola je taky skvělá v tom, že když tady jsou nějaké jako ty konverzace v chatu a jsou tady nějaké fotky, takže spoustu těch fotek jako Ola přímo fotila, což mi přijde jako skvělý a nádherný. Tak, jelikož se mi vybil foťák a pak jsme šli na procházku, tak už je i nejspíš neosvětlení, protože venku už je tma. Mám na sobě jinou mikinu, už ani nebudu si dávat jako lépe ten mikrofon, už na to kašlu. Takže se když tak za to omlouvám, jestli je teďka nějak to světlo jako hodně odlišné. Každopádně vím, kde jsem skončil a povídal jsem o tom, o čem je knížka Navždycky. A vlastně ani nemám brýle. To je jedno, nepotřebuju je teďka. Navždycky vypráví o hlavní hrdince May, která naprosto miluje Harryho Pottera, takže myslím si, že spousta z nás se s ní jakože stotožňuje. A její nejlepší, ona má nejlepšího kamaráda Trevise a takového u hlavního nepřítele, který bydlí hned naproti ní, a ten se jmenuje Liam. A právě se mi strašně líbilo, že ten Liam a May si jako skrz okno, protože jak říkám, bydleli naproti sobě, tak skrz okno si tam dávali různé urážky právě z různých filmů a takhle. A bylo to strašně super. Jo, samozřejmě, že knížka je feel good, je to romantické a mě se to líbilo. Jako byla to fajn oddechovka, jsem ji hodnotil 4 hvězdičkami z 5 a pořád se s tím jako stotožňuju, nechci to měnit, protože fakt ta knížka byla hodně dobrá a určitě ji všem doporučuju, kteří mají rádi contemporary, anebo kteří prostě chcou něco oddechového, jako nenáročného. Takže tahle knížka je pro vás. No a poslední kniha v roce, kterou jsem přečetl, je Trnitá řeč, kterou jsem vám tady už ukazoval v Bookhaulu. Mně se to tak moc líbilo. Až na jednu teda povídku, a to bylo Princ vojáček, myslím. To zkusím najít, ale myslím si, že se to jmenovalo Princ vojáček. Jo, Princ vojáček, tak ta se mi moc nelíbila. To byla taková, nevím, no, prostě se mi nelíbila. Nejlepší byla za mě druhá povídka, což je o Lišákovi a přesně se to jmenuje. Jestli to najdu. Jasně. Příliš chytrý lišák, tak to za mě byla nejlepší povídka, protože já jako miluji zvířata a v tady té povídce se právě objevovala zvířata, která dokázala mluvit a to se mi líbilo, líbilo se mi právě i to smýšlení těch zvířat, to jak jako mezi sebou komunikovali a tak. Tyhle ty povídky jsou trošku takové jako tajemnější místy, drsnější, jo, nejsou to jako pohádky pro děti, to jako ne. Ale to se mi na tom líbilo, že to prostě bylo takové jako zase obzvláštnění toho, že to prostě ty pohádky byly takové drsné. Já, to je, tady ty knížky jsou něco pro mě, protože to je zas jako něco takového jako divného a krásného zároveň. A jak už jsem ukazoval, tak teďka vám ukážu zase jinou ilustraci. Tak tohle je třeba ilustrace k té povídce Princ vojáček. A tuhle tu knížku vám teda určitě doporučuji. Já jsem vlastně od Leigh Bardugo četl jenom tu duologii 6 vran. To se mi líbilo, ale tak tohle to jako určitě vede, takže tohle je moje nejoblíbenější knížka od Leigh Bardugo. A určitě se chystám teďka si přečíst a koupit Grishu, jak teďka vychází nově, tak to se mi strašně líbí. Já sice vím, že mi to nebude moc jako ladit, že to jsou hardbacky a Grisha bude nová verze v paperbacku, ale ty obálky jsou tak nádherné, že mě to ani netrápí. Jo, jakože já vím, že bych si mohl koupit ty starší, ale ty nové jsou prostě, ty nové jsou fakt povedené, takže jdu do těch nových. Takže jo, tuhle tu knížku vám určitě doporučuji a hlavně já jsem ji četl před Vánoci a po Vánocích a dočetl jsem tu knížku na Silvestra, abych si jako mohl hezky připočítat na rok 2020, takže tak no, určitě doporučuji i právě na tady k tohle to jako vánoční období, i když je to drsnější, takže tak. To by bylo teda ode mě všechno k tomuhle videu, je to takové už poslední shrnutí roku 2020, nebo vlastně ještě ne poslední, protože mám v plánu natočit nejlepší knihy a největší knižní zklamání, protože vím asi tak o 5 knížkách cca, o kterých budu mluvit jako o zklamáních, takže s
se máte na co těšit. Já možná ještě dneska budu natáčet jedno video, ale to se uvidí, protože už teďka jsem s tím foťákem měl, že jednou jsem ji vypl, protože se vybil, jo, už je tmá, takže já vím, že mám sice softbox, ale nevím, jestli se mi do toho chce. Udělal jsem tady bordel po pokoji, protože tady mám teďka na posteli knížky, tam mám právě softbox, tam mám stativ s foťákem a už to chci nejradši všechno jako uklidit, ať je tady zase pořádek, takže nevím, jestli půjdu natáčet, když tak bych chtěl natáčet zítra, ale to už jsou jenom jako takové věci, jako které vás vůbec nemusí zajímat a já vám je stejně říkám, takže nevím, proč o tom furt mluvím. Takže to je ode mě už všechno, budu rád, když mě budete sledovat na mém Instagramu a těším se u dalších videí, těším se na videa roku 2021 a tak no. Mějte se hezky a čau.